V 7. dráze vidíme belgickou reprezentantku, letos druhou v Nairobi na Gold Tour, Pauline Cookout. 6. dráha a britská stálice, osobní rekord z letošní sezóny 54,73, 12. letos na světě Lina Nielsen. Dámy a pánové, o olympijský limit, který na 54,85 bude bojovat trojnásobná česká šampionka na této trati, semifinalistka z Budapešti, Nikoleta Jíchová. Skvělou závodnicí z letošní sezony za 54,32 je nizozemská závodnice, 6. letos na světě, Kathleen Peters. Finsko reprezentující překážkářka má osobní rekord 54,40 a její Vivi Lehikoinen. Ve druhé dráze reprezentantka Slovenska, osobní rekord 56,01, letos 56,73, Daniela Ledecká. V první dráze můžeme vidět šestrannou překážkářku, teprve 20letou reprezentantku České republiky Ester Bendovou. Met Nielsen, die is speedy. Ja, een van de zusjes toch? Een van de zusjes, ja. Het is niet waar. Ja, ze is snel zijn veld. In ieder geval dit jaar. Bylo startováno, letošní nejlepší výkon závodnic 54,32. 54,85 je limit na olympijské hry. Teď se týká určitě Nikolety Jíchové, která zahajuje velmi dobře společně s hlavními favoritkami tohoto závodu, Kathleen Peters a Linou Nielsen. Nikoleta běžící v 5. dráze, krásný 15-krokový rytmus a závodnice opravdu velmi vyrovnaně přebíhají 5. překážku trati. Velmi dobře si vede i v 7. dráze Belgičanka Cookout. V tuto chvíli Peters na prvním místě, Cookout a Jíchová. Jdeme do cílové rovinky, podpoříme 5. dráhu a Nikoletu Jíchovou. Na čele Kathleen Peters potvrzuje svou letošní formu. Pojďme zafandit, závěrečná překážka, Peters první, Nielsen druhá a Nikoleta Jíchová na 3. místě. Krásný závod. 54,31, nový osobní rekord o pouhou setinu sekundy. Kathleen Peters, 54,31. Lina Nielsen, druhé místo, 54,81. A nás určitě může těšit letošní nejlepší výkon české reprezentantky Nikolety Jíchové za 55,20. A skvělé 3. místo. Pro diváky, kteří nás sledovali na streamu, tak ten stream za malou chvíli skončí, ale určitě další konání zlaté trofej můžete sledovat na ČT Sport anebo přímo tady na stadionu. Na světelné tabuli máme výsledky celého běhu. Vidíme, že 7 závodnic se dostalo do cíle a bohužel Daniela Ledecká